6 minut po 9. hodině dopolední radiožurnál je s vámi a se mnou ve studiu grafik, výtvarník a graffiti umělec Michal Škapa alias Tron, tak vás tady vítám, dobrý den. Já zdravím posluchače a děkuju za pozvání. Jsem si vědoma toho, že když řeknu grafiti umělec, tak půlka lidí se zejména teď po té, co se stalo v pražském metru, ohradí a řekne si, co na tom za umění prostě čmárat někde po metru. Asi bychom si to měli na začátek vyjasnit, kde je hranice mezi uměním a chuligánstvím. Tak to graffiti je vrstevnatý a musím tady podotknout, že graffiti se samo vlastně nepokládá za žádný druh umění, je to vlastně taková pouliční disciplína nebo nějaký životní styl. Já jsem takhle označovaný, vlastně pořád se k tomu ve své výtvarné tvorbě vztahuju, ale vlastně už se nepokládám jako za grafitiáka neboli writera. Prostě už nevěnuju ten svůj čas a energii tomu, abych maloval na ulici. I když občas třeba zajdu na nějakou legální zónu, anebo spíš v posledních letech se věnuju velkoformátovým malbám, kterým si říká taky murály, tak vlastně to graffiti spíš sleduju zpovzdálí a je to nějaká moje minulost, je mojí součástí prostě, ale vlastně teď se to překlopilo do toho, že tvořím jiným způsobem a hlavně v ateliéru. Je to zase jiný typ dobrodružství. Mě samozřejmě fascinují i ty murales, protože je to malování po zdech, po velkých objektech. Já si myslím, že posluchači to určitě někde viděli. Když jsou třeba krásně pomalované nějaké nevzhledné tovární haly nebo nějaké stěny, tak to stojí za to. A já jsem si vždycky myslela, že se to sprejuje. Ne. To, na co se dívám třeba na vaše murales, prostě na barák, který má 20 metrů prostě na 10. Jo, většinou se to dělá sprejem, ale samozřejmě ty techniky jsou různý, celá šíře, může se to dělat válečkem, štětcema a tak dále. Jak jste zmiňovala, tak nemusí to být úplně nutně jenom někde na periferii. Já myslím, že se to výborně hodí i do centra měst, může to být vlastně součástí, může to být prorostlý. Myslím, že když se to vhodně a jako sofistikovaně vybere, tak prostě to může být dobrá souhra toho místa a toho obsahu té malby. A opravdu na západě je to trend prostě už 10 let, k nám to přichází s malým zpožděním spíš teď, ale díky bohu za to a vznikají tady taky kvalitní věci a doufám, že toho bude přibývat ještě. Dneska už se vás, Michale, cení i galeristé. O tom, jak se člověk dostane od sprejování stěn do galerii, o tom budu určitě s váma moc ráda mluvit, ale když jste poprvé stál někde jako kluk, kolik vám bylo, 12 asi, nebo tak 10? Kolem 13. Začínali jsme někdy prostě po revoluci, když to sem přišlo, tak ono taky chvíli trvalo, než to sem proniklo. Praha byla samozřejmě úplně jiná, to si dneska člověk těžko dokáže představit. Já si na to pamatuju, byla šedivá. Jasný. No. A to nás prostě totálně uchvátilo, vlastně cokoliv se objevilo barevného po Praze, tak jsme zatím byli schopný jet a bylo to prostě jak nějaký zářící poklad někde na dně moře a prostě nás ta vlna sebrala a chtěli jsme to taky zkusit, takže to bylo nějak kolem mých 13 let a pak vlastně celý 90. léta po roce 2000 jsem ještě hodně maloval venku a pak se to teda překlopilo spíš do té ateliérové tvorby. Já se ještě budu držet těch velkých budov, protože to je pro mě fascinující. Ráda se na to dívám, ráda obdivuji detaily. Vaše největší v uvozovkách plátno venku je jak velké? Tak, minulý rok se nám poštěstilo vlastně dělat opravdu na obří plochu, ještě to má takovou unikátní polohu, vlastně ta skladová hala sousedí přímo s letištěm Václava Havla, takže z té hlavní přistávací dráhy je vlastně ten murál vidět a je to 350 metrů dlouhá hala, která je 10 vysoká, což dělá dohromady asi 5000 metrů čtverečních, takže to byl zatím takový můj největší počin a co jsem si tak jako narychlo googloval, tak možná jeden z největších vůbec v Evropě. Jinak dělali jsme to asi 25 dní každý den. Z začátku jsme tam pracovali v 6 lidech. Měli jsme 3 vysokozdvižní plošiny. Pak posléze asi v půlce vlastně jsme to i osekali ten tým, že už jsme byli jenom ve 3. Vlastně já to dělám systémem, že napřed to základně navrhuju, pak se to vybarvuje a pak vlastně to
konturou zase jedu od začátku a obtahuju. Tam bylo ještě vlastně velmi zajímavý u tohohle případu. Co na tom že, je, jen tak mimochodem? To téma? No. Jmenuje se to Kosmos a vlastně ve středu je takový obří oko, který se dívá do dálky nebo na tu letišní plochu a kolem jsou různý děje. Právě mě zajímal vztah mikrokosmu a makrokosmu a vlastně, že si člověk všimne, že některý tvary, například žilnatina v oku vlastně je podobná ta vlastně mikrověc něčemu obrovskému, jako je třeba strom, takže vlastně se tam objevují takový jako zajímavý paralely. Mm-hmm. No a dělali jsme to všechno sprejem a padlo na to asi 4000 sprejů, který jsme speciálně objednávali. Bylo to opravdu jako zajímavá zkušenost. Mě spíš zajímá, tohle je asi práce, která je na zakázku, takže za to umělec zaplaceno dokáže. Mně se na tom líbí to, že to prostě jednoho dne zmizí. Ale chápu, že by se s tím nikdo jiný nesmířil. Jak vy to máte? Je to tak, no tak já jsem zvyklý právě na tom, jak jsem vyrost na tom graffiti, že vlastně člověk, co udělá na ulici, tak už to patří ulici vlastně a tím maximálně, že si to vyfotí, tak si to zaznamená a vlastně počítá s tím, že to tam druhý den nemusí bejt. Takže vás to nějak nedrásá. Což mě nějak vycepovalo, takže jako to vlastně s tím nějak počítám, kalkuluji s tím už vždycky. Samozřejmě teď, když maluju a dělám obrazy plátna, tak ta trvanlivost je asi o trošku delší, ale uvidíme. Vy pracujete... No a stejně pohltí slunce. Ne. Teď právě na té současné výstavě jsem se k tomu... Tato myšlenka se mi líbí. Jo? Možná to člověka uklidní pro nějaké drobné malichernosti v průběhu dne. Signál Festival. Vy pracujete s malbou, ale i s neonovými trubicemi. Ano. Signál Festival rozsvítí Prahu mnoha různými instalacemi. Vy budete na Jatkách. Tak. Už to tam je? Ten neon, to je vlastně taková moje obsese, začal jsem to používat ve své tvorbě zhruba před 6 lety a vlastně tomu fenoménu se hodně věnuju. Jinak vlastně právě první instalaci neonovou, která nebyla spojená vlastně s obrazem, s plátnem, protože jinak ty neonové trubice vlastně dávám jako předvrstvu, před plátno, tak jsem právě dělal pro Signál, ale už v roce 2017, to bylo tehdy v Atriu na Žižkově, ale to, co je vlastně na tomhle ročníku v rámci doprovodního programu, tak je objekt, který se jmenuje Světlonož. Je to v Holešovické tržnici, neboli teda Pražská tržnice se to jmenuje správně. Alias Jatka. Přesně. A je to vlastně, dělali jsme to už minulý rok, ale díky tomu, že vlastně Signál nebyl, tak se to přesunulo do tohoto roku, takže už tam přes rok svítí, září mezi budovama. Je to vlastně moje asi největší plošná instalace právě z těch neonových trubic. Je to asi 4,5 na 3,5 metru velký. Bylo to taky obrovský dobrodružství vůbec to domluvit a celý dát dohromady, protože například ta podkladová síť, prostě, která se dělala u Zámečníka za Prahou, tak byl nadměrný náklad vůbec to dostat do tržnice a pověst to tam jeřábem a podobně, to bylo prostě něco neskutečného. A potom ta samotná plošná kresba je teda ze 105 trubic asi, je to propojený, je tam asi 19 trav a takový mozek, který to ovládá, protože ono se to animuje, různě to bliká, je to teda mužská postava s bíkem, která je inspirovaná právě těma sochama, jenž jsou u vstupu do tržnice, ale chtěli jsme to trošku změnit. Nemá jenom tu kudlu, kterou by podříznul ten dobytek, ale má i berlu, která vlastně na konci má takovou zářivou hvězdu a odkazuje to k tomu právě, že tržnice se proměňuje a k nějakým jako jiným nebo zářným zítřkům prostě tý tržnice, protože se pomalinku mění na nějaký kulturní centrum. Je to ještě vlastně zarámovaný takovýho zlatýho rámu, což právě odkazuje k nějakému buď výtvarnému, nebo ať už přinese nějakému dalšímu umění, který by se tam mělo kolem co nejvíc rozšiřovat. A já jsem četla někde o momentu, kdy jste si poprvé vyrazil na výlet do New Yorku, což asi bylo pro vás jako dotknout se svatého grálu pravděpodobně. Kam jste jel? Věděl jste, kam přesně chcete jet a co tam chcete vidět?
Je to tak, vyrazili jsme právě s partou kámošů, kolegů a chtěli jsme si splnit to, ten sen a dotknout se toho svatého grálu, což pro nás znamenalo tehdy malovat na vagóny New Yorkského metra, protože o tam teď vlastně se celý ten movement rozšířil. A to se smí? Ne úplně. V té době to ještě šlo. Dneska jo. By to bylo nereálný, protože my jsme tam byli, my jsme pak tam byli ještě následující napřed v roce 2000 a pak 2001 a odlítali jsme 8. září a 11. to pak bouchlo a myslím, že už jako spoustu věcí, které byly předtím možné, tak dneska už nejsou absolutně, ale tady to dobrodružství jsme si dali a bylo to samozřejmě neskutečně inspirativní a New York prostě úplně miluju a je to město, který je pro mě velkou inspirací i nadále. Nechal jste svůj podpis i v Brazílii? Tak jsem, tam jsem byl taky za kolegou právě Honzou Kalábem, který tam tehdy studoval, tak jsem se tam byl podívat, ale kromě toho, že jsem tam maloval pár věcí na ulici a tam naopak to obyvatelstvo vítá a samo občas nám třeba nabízelo nějaký zdi nebo nám přineslo jídlo, třeba lidi přinesli jídlo jako z domu, na který jsme malovali, aby nás jako potěšili a tak tam je to úplně jinak. Já ty favely totiž na těch vašich dílech docela zřetelně vidím. Jo, je taky se to tam zobrazuje v těch mých jako architektonických kompozicích nebo takových těch městských pohledech, který malují do svých obrazů. Ale to bylo taky skvělý, ale nejdůležitější moment pro mě byl právě, když jsem jel do São Paulo, tam je taková ještě graffiti subkultura, která si říká Pichação, která má takový zvláštní druh písma a vlastně dělá takový, nebo v té době, v roce 2005, když jsem tam byl, tak vlastně to São Paulo tím bylo totálně pokrytý jak pavučinou. Oni lezou po sobě, jakože dělají takový lidský žebříky, anebo po barácích, po balkónech a vlastně všude byly ty jejich nápisy, ale to jejich písmo je velmi specifický a zvláštní a já jsem si vlastně na základě tohle jejich písma stvořil taky svoji abecedu, kterou jako teď hojně používám, ať už v obrazech, anebo právě v nějakých venkovních realizacích. Pohybovat se mezi těmi gengy, protože věřím tomu, že to gengy jsou, je bezpečné? Nebo když vlastně jste z té komunity, tak je to v pohodě? No takhle, my jsme tam malovali i s Honzou v Riu ještě v několika těch favelách a vlastně to bylo vždycky nějak předomluvený a tam se člověk nějak po dohodě pohybovat může, ale v tom São Paulo jsem měl několikrát nahnáno a tam je opravdu ta hranice velmi tenká a občas jsem přešel ulici, ale pak jsem se rychle obrátil a šel jsem zpátky, protože jsem viděl, že už to tam jako úplně bezpečný není. No. A jako všichni kamarádi, co tam za námi se stavou, tak měli tu zkušenost, že okradli druhdy několikrát. Mně se to naštěstí nestalo, ale je to tam na denním pořádku. Tady padlo možná pro někoho teď klíčové slovo New York vlak metra. Je to 3 dny zpátky, co soustředěná parta postříkala prostě nesmyslně vlak pražského metra. Jasný. Jak se na to koukáte? Grafit je mnohovrstevný a prostě jsou tam jako party, které jako uznávají jenom tady tu ortodoxní cestu. Já jsem se dívala na to metro tohle a nebylo to nic hezkého. Jo. Byla to taková gerilka, chápu, že se u toho někdo dobře pobavil, ale jako, jak se na to díváte vy? Rozumíte jim? Já samozřejmě od toho nemám pořádný odstup a nemůžu to hodnotit úplně jednoznačně, takže radši se mě na to neptejte. Ne, prostě patří to jako k nějakému vývoj vždycky toho člověka jedince a jako asi si musí vyzkoušet nějakou takovou sportovní adrenalinovou disciplínu a pak třeba dospěje k něčemu jinému, jak říkám. Jako v New Yorku to vzniklo tak, že vlastně poslíček taky jezdil a rozvážel po městě balíčky a vlastně začal psát svoje jméno a číslo ulice právě na vagóny metra a pak se toho chytlo tisíce mladíků prostě, který to kopírovali a zvětšovali. Samozřejmě byla jiná doba, nebralo se to asi tak a vlastně ty metra už byly
tak pomalovaný, že když tam přibylo něco dalšího, tak to působilo asi jinak, než když dneska parta cápků jakoby naběhne do metra, ale který je úplně čistý, ale prostě je to taková situace. No. Já vás negriluju, já se to jenom snažím pochopit. Michal Škapa alias Tron, grafik, výtvarník. Kdybyste se chtěli podívat na některá jeho díla a nepotřebovali jste na to 20 metrů odstup a nedívali se na murále, která jsou venku, můžete zajít do galerie Václava Špály. Řekněte mi, co rozhoduje o tom, jestli to bude graffiti, jestli to bude street art, nebo jestli to bude galerie? Když máte nějaké půzení něco sdělit svým dílem. Jasně. Tak tohle, co jsme zmiňovali, tak jsou takový škatulky. Já jako v tom nedělám takový rozdíl, prostě maluju, ať už je to jaký podklad, ať už je to zeď, papír nebo plátno, ale samozřejmě v rámci provozu se člověk musí vejít do nějakých kategorií a teď prostě poslední dobou se věnu hlavně vystavování v galeriích a ateliérové tvorbě. Teď teda probíhá současná výstava v galerii Václava Špály, která končí teď v neděli, takže kdo bude mít zájem, tak se ještě běžte podívat. Včera tam proběhla komentovaná prohlídka, bohužel už poslední, ale chtěli jsme katalog, který je tam mání. Ano, na stole. Ano, katalog je na stole, kde jsou vlastně reprodukce z výstavy a zároveň je tam takový můj deníkový záznam vlastně kreseb, který jsem dělal za poslední rok. Teďka nahlédnu do toho deníku, co máte teď před mikrofonem, tak tam najdu něco podobného, akorát tady už je to v katalogu. Přesně tak, tam je to tady právě, jsou nějaké to měli dva fleky, vidím chobotnici. Jo, tady vidím chobotnice a meduza a tohle to je to je to vaše písmo. To je to moje písmo, které jsem teď dělal právě ve Francii na jednu soukromou zeď a tady jsem si k tomu dělal skicu. No ale tohle já nepřečtu, to já nevyluštím, to vaše poselství. No, říkám, to je tajný kód. A je ale to ale trošku, je to k vyluštění, je ho, to když tak, se budu přesně, snažit. Přesně, plus tady mám třeba skicu nějaký zdi, kterou jsem dělal teď taky relativně nedávno v Českých Budějovicích, ale opravdu ty skici si dělám jenom takový jednodušší a je tam spousta bílých míst, milu improvizaci a freestyle, takže vlastně to dodělávám na místě. To je pravda, ale tahle skica je vlastně ze dvou třetin plná. No jo, jenomže v reálu je to veliké jak, tahle věc? To je asi 5x5 metrů, nebylo to jako to nějak... To není tak úplně velké, ale, obrovský, ale ten malíř vždycky potřebuje ten odstup, že jo? Vždycky, já jsem se dívala, jak se maluje a vždycky si poodejde od toho plátna, ale když má moje plátno 5x20 metrů, tak jak se to dělá? Já jsem o tom několikrát přemýšlel a pamatuju si jeden skvělý výlet s panem profesorem Dvořákem do Benáte, kde jsme byli na obrovský výstavě Picassa a tam vlastně on nám říkal jako unikát, že vlastně Picasso maloval nějakou oponu, která byla pověšená asi přes 3 patra a on chodil jenom v těch patrech a vlastně nikdy to neviděl jako celek. Měl to nějak v sobě a byl schopný vlastně malovat tak, že když teda ta opona se pak srolovala a pověsila v tom divadle, tak ta kompozice byla skvělá. Takže já se tomuhle samozřejmě nejsem Picasso, ale snažím se tomu přiblížit a asi to taky nějakým způsobem v sobě mám prostě a dokážu odhadnout, kde co má na jakém místě na té zdi být, aby to pak fungovalo v tom celku, protože některé ty zdi jsou tak velký, že prostě ten odstup třeba není úplně možný. No. Když si vezmu nějaká zákoutí periferií, hnusné kouty města, vrakoviště, které vás fascinuje, favely v Brazílii, to jako nejsou úplně hezká místa. Jak tam najdu krásu, nebo jak tam najdu to, co chci vlastně lidem říct? Tak já v takovýchhle jakoby vyloučených místech a předměstích jako jsem vždycky hledal tu poetiku a baví mě vlastně a je to vlastně taky nedílná součást toho města a lidi tam vystrkou takové věci, které už jako nepoužívají, nepotřebujou, ale vlastně to beru tak, že ty předměty měly nějaký svůj život, nějakou svoji trvanlivost a tam jsou jenom tak odložený a zase třeba povstanou v něco jiného. Na těch favelách ještě, jak jste zmiňovala, tak mě baví taková ta živelnost, jak to vlastně vyrostlo jako neorganizovaně a je to něco jako takovej jako záhadný organismus, který roste nekontrolovaně a ta architektura není jako vedená žádnou jako přímou myšlenkou,
a ty městské krajiny, co taky maluju vlastně a zaznamenávám ve svých obrazech, tak dělám různý a zajímá mě samozřejmě na tom městě a vždycky tam zobrazu i budovy, které se rozpadají, i nový, které právě rostou. Líbí se mi ta dynamika toho města a s tím si hraju. A jestli můžu ještě teda zpátky k té výstavě, tak to je vlastně, taky jsem si uvědomil, když začala tato, že je to asi 10 let od mojí první takový důležitý výstavy v tehdejší Trafačce. Trošku jsem se vrátil ke kořenům. Tato výstava je unikátní v tom, že vlastně hodně těch věcí nebo 90% těch věcí v galerii je malovaná přímo na zdech. Nejsou to právě ty obrazy závěsný plátna, s kterýma pracuju většinou. A je v tom vlastně taky ten aspekt, že společně s koncem výstavy ty díla zaniknou, protože... Nastoupí štětek, štětec a Primalex a je to jo. A přetře se to a vlastně většina těch věcí zmizí. Na mě se tohle třeba líbí, abych si to chtěla koupit. Jo? Hmm? Tak to nejde. A z čeho žijete? Čím živíte rodinu a děti? Jo, ono to je tak, že některé věci jsou tam teda na deskách, které jsme připevnili na zeď a ty desky teda následně rozřežem a budou právě přibalený k těm katalogům, takže můžete získat kus originálního díla, ale samozřejmě tohle by mě neuživilo a jinak prostě maluju klasické obrazy, prodávám je z těch zakázek, různě to kombinuju, ale vůbec si nemůžu stěžovat, baví mě to a jsem rád a děkuju Bohu, že prostě to dopadlo takhle, že můžu tvořit vlastně volně a ještě se mi to vrací několikanásobně. Můžete si k tomu obstarat i tenhle katalog. Nebojte se, že tohle dostane do ruky tu část, kde jsou vaše skici, nějaký psycholog? To jsou věci, které normálně v průběhu dne si načrtnete třeba do, tady tak, do tak, toho. Tak, prostě to bylo takový rychloskici, které ze mě vylítnou a možná to by se stavilo takový zvláštní obrázek, ale je to potřeba brát s nadhledem a humorem, který já se snažím do všech věcí taky dostat, tak snad to někdo nebude brát příliš vážně. Ne, mě naopak tady baví třeba do sloupu totálně rozbořené auto, totální hromada šrotu, ale vevnitř je naprosto vysmátý člověk, který má v ústech cosi kouřícího a je tam nápis Pohoda. To vzniklo jak třeba? Člověk, říkám, nesmí brát ty věci moc vážně a prostě i v nějakých kritických chvílích se radši smát. Včera zrovna jsem si trošku poškodil auto a člověk si musí říkat, co už jsou to jenom plechy a dokud jsme zdraví a žijem, dejcháme, tak naděje umí a poslední. To je pravda. Když se podívám na adresu dotazy@rozhlas.cz, tak tam najdu otázky na vás. Rád bych se zeptal Michala Škapy, jak na ně reagují kolem jdoucí lidé, když malují, píše Mirda Pech. Děkuji, to je zajímavá otázka a někdy je to hodně náročné. Třeba když jsem dělal minulý rok zeď na Veleslavině a co jsem jí napřed na Rudo, tak to opravdu byl jak hadr na býka a jako lidi mě strašně spílali tam prostě z přilehlých domů a když zastavila... Že se báli, že tam bude rudá zeď, jo? No, já jsem pak ještě pokračoval, ale jako dost tý barvy tam zůstalo, tak jako úplně jim to nesedlo a vždycky, když tam zastavila tramvaj, tak už jsem cítil v zádech, jak mě prostě probodávají jako tisíce očí a za chvíli se na mě sesype. Jako někdy je to sranda, ale snažím se s těmi lidma komunikovat, nějak jim to vysvětlovat a většinou to jde a ještě vlastně docela vtipný, to se vždycky bavíme s kolegama, že většina lidí má prostě úplně totožní otázky, takže už jsem přemýšlel, jestli vlastně vyrobím triko a tam ty otázky budou zodpovězeny, abych se nemusel jako přesně, budu tam natištěný a to je prostě, první, kolik stojí jedna plechovka. Ano, první odpověď bude to... ano, máme povolení, ne? No, co to bude, až to bude, aha. Kolik stojí jedna plechovka a ty trysky, co používáte, to jsou nějaký speciální, takže prostě tady to si asi vypíšu a bude to hotový. Dobře. Martina má jednu z otázek, které určitě na triku mít nebudete. Ano. Jaké školy má váš host? Co jste studoval? Jo, já jsem chodil na Gimpl, na Pržečku, předtím ještě na Slaďárnu, jsem vlastně v půlce měnil a potom jsem chodil 2 roky na Peďák, na výtvarku, ale potom teď jsem zdrhnul, že jsem byl takový divoký v té době. Nebyl byste dobrý učitel? Možná, ale ono se to nějak obklikou jako vrací, že vlastně občas dělám nějaký přednášky nebo kolem těch výstav, komentování prohlídky a baví mě to, ale asi bych to nemohl úplně dělat na denní bázi. No a pak vlastně jsem ještě
ještě šel na Helichovku, grafickou školu, kde vlastně jsem se naučil na nástavbu, jako, takže jsem DIS, což asi je disgrafik, nebo nevím, a diplomovaný specialista a vlastně tam jsem se naučil digitální grafiku, takže jsem vlastně pak se tomu nějaký čas po škole věnoval, grafice, typografii a trošku vlastně na těch školách jsem přičuchnul taky ke klasickým grafickým technikám, který taky rád dělám a věnuju se jim v poslední době hlavně litografii. Chodím právě třeba do litografické dílny v Říční, která už je na svém místě 80 let a tam je to hrozně, hrozně skvělý inspirativní prostředí, kde vlastně se vytvářejí tady ty tisky z kamene. Pohodlníte věkem? Bylo vám, vám 40. Trošku tak vypadá, ale... Ne, na tohle nenarážím, ale jo, jestli prostě člověku už se třeba v listopadu nechce ze sprejem někam na ulici. Jo, nebo... takhle, no to je pravda, to trošku v té zimě jsem takový jako samozřejmě jsem zimobřivej a nechce se mi tolik malovat ven a teďko v poslední době, já jsem se tomu teda dlužno dodat od té doby, když jsem se začal trošku víc věnovat tomu galerijnímu provozu, tak jsem tolik nemaloval venku, ale poslední 3-4 roky se to zase začalo nějak vršit a vlastně tenhle rok jsem udělal asi 4-5 větších věcí jenom za září. Jsem vlastně maloval v Čáslavi v rámci Město galerie, což je takový poděbradský streetový festival. Ještě předtím teda v Budějovicích. Potom jsem byl v Drážďanech, kde jsem měl nějakou výstavu a tak jsem jim řekl, jestli tam nemáš ještě nějakou hezkou zítku, tak bych mohl pomalovat. Jako vedlejšák. Vedlejšák, přesně. A potom vlastně jsem dělal teďkon, aha, teď mi to vypadlo, počkej, ale mám tady poznámku. Máte poznámku. Jo, máte to... u tří barevných fleků, máte poznámku, přečtěte to. Já to nepřečtu, tady na druhé straně to nevidím. Já už jsem se tam nestihl dopsat, to už mě vyzvedli. Dobře. To se vzpomenu za chvíli třeba. Petr píše, chtěl bych se vašeho hosta zeptat na street artovou malbu, kterou považuje za absolutně nejlepší, co kdy viděl. Já? Kterou jsem viděl? Těch věcí je jako spousta, co já to sleduju, se snažím celosvětově. Hodně mě nějakou dobu třeba inspirovaly věci od italský umělce, který se říká Blue a taky tady měl jednu věc vlastně na národní třídě, takovou tu ležatou osmičku, jestli si pamatujete ty bagry a tanky. Zajímavé je, že na tu zeď jsme následně malovali my, čtyři, Honza Kláp, já, Pasta a X-Dog a vlastně tu mojí část, architekt, který tam stavil teďkon ten drn, tak vlastně zanechal a část toho murálu se vlastně zazdila dovnitř, takže teď ve dvou patrech je vlastně ta moje malba, tak to je taková specialitka. A to jsem trošku odbočil, ale prostě těch oblíbených mám hodně, snažím se to celosvětově sledovat a ten street art a tyhle ty polohy, ty murály, je to taky strašně rozmanitý a je to pro mě jako velká inspirace dívat se na ty kolegy. Jinak ještě vlastně tu poslední zeď, jo, teď jsem zase to zapomněl. Já si budete možná trochu dis, no. Přesně tak. Pojďte vysvětlit toho Trona nakonec, kdo neviděl slavný film. Jasný. Tron, tak ten můj nick se vlastně stahuje k filmu, který je z roku 82 a byl hrozně výtvarně zajímavý. Je to vlastně o týpkovi, který se dostane do střev počítače a bojuje tam s nějakým virem, ale v té době to byla taková zajímavá kombinace počítačové grafiky a vlastně ruční animace, takže to se mi tehdy hrozně líbilo a podle toho jsem si to zvolil. A jestli teda ještě můžu, tak poslední jsem se účastnil festivalu v Olomouci a vlastně v rámci místního street artového festivalu jsem tam udělal takový velký murál tří hlav na místní S-klub, takže to je ono. Už jsem se na to konečně vzpomněl. Stačí, když se podíváte na stránku Michala Škapy, tam uvidíte možná to, o čem jsme se tady hodinu bavili a myslím, že vás to bude bavit. Tak děkuju za návštěvu, ať se vám daří a ještě jednou díky za upřímnost. Budu se těšit. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, ať se vám dneska daří.